nechci nic říkat teď v obědě asi. A co mám říkat? Jsme na lodi. A jeden, kdybych si pamatoval, jak se to jmenuje. Jsme na lodi a jedeme očíhnout Halong Bay. Normálně. Máme za sebou další celonoční jízdu vlakem. Jsme úplně totálně mrtví. Jsme tak mrtví, že už se ani Luky mu nechce vlogovat. Ale je to tak, no, není to tady metod cestování, prostě je to na důraz po všech stránkách. Ale my to dáme. Teďka dojedeme na ostrov. Po nočním cestování jsme si dali odpočinek na ostrově Katba. Ubytovali jsme se v hotelu, konečně jsme se pořádně vysprchovali. Trošku jsme hodili slepičáka. Půjčili jsme si skútry, takže jsme to tady projeli kousek. A našli jsme Hospital Cave, což je skrytá nemocnice, která sloužila za vietnamské války. Tak dneska jsme se vydali na výlet lodí po Halong Bay. Už sedíme na lodi a blížíme se k jeskyním, kde se máme půjčit kajaky a projet jeskyně a ještě potom máme možnost šnorchlovat, což taky chceme určitě. Dáme si potom oběd na lodi, co by mělo být nějaký seafood, no. A to je všechno. To je všechno a jdeme se kochat tou krásou, kterou tady vidíme. Tohle to jsem si připravil na Valentína, jestli mi jako rozumíš. Jasně. Já nemám co říct, je to tady krásný. Zase. Po skvělém obědě měli jsme výborný seafood, teďka tady mžourám do sluníčka a usínám. A měli jsme krásnou projížďku na kajacích, úplná bomba, luxus, nádhera největší. Brou. 1, 2, 3, 4.
Tak, dali jsme si super večeři a máme před sebou poslední noc na ostrově Katba. Dnešní den jsme strávili na lodi v Halong Bay, bylo to úplně skvělý a zítra už odlítáme směr jih. Přesně tak. Takže jsme na cestě z ostrovu Katba, letíme směr Da Nang. Museli jsme si koupit letenky a ještě k tomu business class, protože všechny dopravní prostředky jsou úplně plný. Asi je to kvůli tomu, že končí nový rok. A ono to vlastně není vůbec špatný.